je tady. Viktorka. Víte co, děti? Radši se každý představte, jo? Kristýnka, Mikuláš, Jirka, Vítek, Emma, Kačka, Eva, Siska, Valenka, Kamína, Vojta, Kaška, Matěj. Richard Kudlík, prosím, jo? Je v zásadě celý. Jak se jmenuješ? Jo, ty nemluvím ještě. Takže poděkujme našim dětem a vy nevíte, co jim budu dávat do ruky, dávám jim lízátko.